Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou B1. Nyní se pustíme do třetího cvičení. Prosím, nahlas přečtěte zadání. Přečti sloupce. Budeme číst sloupce nových slabik s novým písmenem a na to se připravíme pomocí cvičení s motýlem. Jaký je motýl? B. Vemte ho do pusy a letíme. B. Bo. B. Ba. B. Bu. Kytičky protáhneme a čteme. B B B B B B Připravili jsme čtení slabik. Prosím, přerušte video. Sloubce si sami přečtěte, potom se vraťte. Ano, trošku zdokonalíme čtení ubíhajícím textem a podíváme se ještě na psací podobu. Tak, prosím, dejte se do práce. Výborně, to vám šlo. Takže nyní budou vámi přečtené slabiky ubíhat a trochu rychleji. Ba. B. Bo. Bu. b, Ba. B, bo, B b, bu, b, ba a to už jsme měli. Výborně. Tak a ještě psací podoba. Tak to trošku musím zmenšit. Takhle to vypadá. Tady vidíte původní cvičení a když čteme psací, čteme řádky. Tak jdeme na to. Ba, b. b b. Ba. B, bo, b. bo b, Výborně, zvládli jste to i psacím písmem a já si myslím, že slabiky k písmenu B jsou dobře nacvičené.